Na Štědrý večer dala posledních $10 na autobus, ale pak zastavila limuzína a přivezla zázrak. Sníh hustě padal na New York a ulice ležely pod silnou bílou vrstvou. Z pouličních lamp se do vířících vloček natahovaly dlouhé zlatavé stíny a ledový vítr se proháněl mezi budovami jako ztracený sbor. Laia Bennettová stála před malou jídelnou, kde pracovala 6 dní v týdnu už více než 3 roky. Neonový nápis nad dveřmi naposledy blikl a zhasl. V okně visel lístek, zavřeno kvůli počasí. Nevydala se z místa. Její dech tvořil bílé obláčky. Ošoupaný kabát sotva držel teplo. Sněhové vločky se lepily na její zlatavé navlhlé vlasy, které jí přilnuly k bledým tvářím. Modré oči strhané mnoha probdělými nocemi hleděly bez zaměření před sebe. Z kapsy vytáhla starou ošoupanou peněženku. Uvnitř ležela poslední bankovka $10, měkká od dlouhého nošení. Bylo to vše, co jí zbylo. Myšlenky se jí okamžitě stočily k Noemu. Měl 6 let. Její celý svět. Představila si ho, jak sedí na jejich malé ošuntělé pohovce v bytě o jednom pokoji, nakukuje přes zamrzlé okno a čeká, až se vrátí domů. Letos si přál jen jedinou věc. Červené hasičské auto se světýlky. To, které viděl ve výloze před 2 týdny, a ona mu slíbila, že ho dostane. Pokud svůj slib poruší, pomyslela si, možná přestane věřit v kouzla, i v ní. Podívala se přes ulici do výlohy. Autíčko tam pořád stálo. Cena $9.99. Hrudník se jí stáhl. Může vejít dovnitř, dát poslední peníze a přinést domů trochu zázračna. V tu chvíli zaslechla syknutí brzd. K obrubníku zajel městský autobus. Dveře se otevřely s unaveným zasténáním. Laia se podívala na displej na zastávce. Poslední spoj. Odjezd o 9:45. Jízdné $2.75. Stuhla. Když koupí autíčko, čeká ji přes 40 minut pěší cesty sněhovou bouří. Když použije peníze na autobus, Noé ráno nenajde pod malým plastovým stromkem vůbec nic. Zavřela oči. Zima se jí zarývala až do kostí. Prsty jí pálily. Žaludek se svíral hlady. Nohy měla těžké po celodenním stání. Pak se jí vybavil Noéův úsměv. Ta jiskra v jeho očích, když mu večer vypráví. A jeho včerejší otázka, zda k nim letos přijde Ježíšek. Otevřela oči, odvrátila se od výlohy a rozhodla se. Půjde pěšky. Za pár minut měla boty plné sněhu. Studená břečka se jí vsákla do ponožek, sevřela ruce v pěst, aby udržela aspoň špetku tepla, a pokračovala dál. Tichým, rozhodným hlasem si připomínala, máma své sliby drží. O několik bloků dál zahlédla u další zastávky slabou postavu. Pod přístřeškem seděl starý muž, zachumlaný do potrhaného kabátu. Třásl se a s vypětím sil přepočítával drobné. Kůže měl nezdravě šedou a oteklé nohy se sotva vešly do jeho zničených bot. Potřebuju ještě trochu, mumlal zoufale. Laia zpomalila. Pozorovala, jak se snaží nacpat mince do automatu. Displej znovu a znovu hlásil nedostatek peněz. Její ruka mimovolně sjela k kapse. $10 tam stále byla. Hasičské auto. Noé. Slib. Ale ten muž vypadal, že noc v téhle zimě nemusí přežít. Sníh kolem ní vířil jako závěs. Srdce jí bušilo. 2 směry ji trhaly proti sobě. Udělala krok. Přišla k muži, sklonila se a vložila mu bankovku do třesoucí se dlaně. Potřebujete ji víc než já, zašeptala. Muž na ní pohlédl skrz zamlžené brýle. Oči měl široké, překvapené, skoro nevěřící. Rty se mu chvěly zimou i dojetím. Vy dáváte mi poslední peníze? Vydechl. Nebojíte se, že nebudete mít nic? Laia se usmála. Krátce, opravdově. Pořád mám lásku, odpověděla tiše. A to stačí. Zatáhla si šálu blíž k bradě, otočila se a znovu vykročila do sněhu. Teď neměla ani peníze, ani jízdu, ani dárek, ale její kroky byly pevnější. Srdce lehčí. Vítr pořád kvílel a sníh ji bodal do tváří, ale Laia Bennettová kráčela dál, domů, k Noému, k Vánocům, ve které se rozhodla věřit. Sníh houstl tak, že svět za chvíli připomínal jen bílé stíny. Lampy za oponou vířících vloček blikaly a ulice stichly. Laia si k sobě přitáhla kabát a snažila se chránit před mrazem. Jediné, co slyšela, byl křupavý zvuk jejich bot na zledovatelém chodníku a vzdálené hučení větru mezi domy. O pár bloků dál protly šero 2 světlomety.
Černá lesklá limuzína pomalu zastavila u krajnice, pneumatiky syčely v břečce. Dveře se otevřely a ven vystoupil vysoký muž. Jeho silueta se ostře rýsovala proti sněhové vánici. Bylo mu něco přes 30, na sobě dlouhý tmavomodrý kabát, perfektně padnoucí navzdory počasí. Tmavé vlasy měl zčesané dozadu, na okrajích navlhlé sněhem, rysy ostře řezané, hluboké oči, tvář, která mluvila více tichem než slovy. Graham Whitmore hledal svého otce už téměř hodinu. Když mu Walter Whitmore nezvedal telefon, nařídil řidiči, aby projížděl centrum sem a tam. Jeho otec mýval zvyk večer vyrazit pěšky poznávat město. Většinou neškodný rozmar. Ale ne dnes. Ne v téhle bouři. Když Graham zahlédl známou postavu sedící na zastávce, ponořenou do zimy a ticha, okamžitě poručil zastavit. Tati. Přiběhl k lavičce a klekl si vedle starého muže právě ve chvíli, kdy se Walter snažil zvednout. Kabát měl promočený, ruce stuhlé zimou, i přes rukavice, ale oči se mu rozzářily, jakmile uviděl syna. Je mi dobře, zašeptal Walter, když mu Graham pomohl na nohy. Potřeboval jsem trochu čerstvého vzduchu a nadhledu. Mohl si zmrznout, vydechl Graham se třásající sníh z otcových ramen. V hlase měl víc starosti než hněvu. Proč si nezavolal? Walter se podíval směrem ke konci ulice. Jeho pohled spočinul na ženské postavě vzdalující se ve sněhu. Dala mi posledních $10, řekl tiše. A svou šálu. Graham se otočil. O 30 kroků dál šla žena. Zlatavé vlasy jí vykukovaly spod navlhlé pletené čepice. Kabát měla tenký, příliš tenký na takové počasí, boty úplně promočené, a přesto šla dál. Kdo to je? Zeptal se Graham. Její jméno neznám, odpověděl Walter měkce, ale dala, aniž by se ptala, i když sama neměla nic. To se dnes už moc nevidí. Graham zaváhal jen chvilku, pak se vydal za ní. Graham, zavolal za ním otec. Jdi jemně, přikývl. Sníh mu kladl odpor, ale držel tempo. Když ji dostihl, zpomalil, aby ji nevyděsil. Promiňte, oslovil ji opatrně. Laja se lekla a otočila. Tváře měla rudé od mrazu, oči unavené a ostražité. Myslím, že jste tohle upustila, řekl a natáhl k ní šálu, kterou dala jeho otci. Oba věděli, že to není pravda. Pohlédla na šálu, pak na něj. Na jeho kabát, drahé boty, na způsob, jakým stál. Byl z úplně jiného světa. Ne, odvětila tiše. Já ji dala. Nastalo krátké ticho. Ne nepříjemné, jen plné všeho nevyřčeného. Jmenuju se Graham, řekl nakonec. Ten muž na zastávce je můj otec. Chtěl jsem vám jen poděkovat. Pomohla jste mu, když by to většina lidí neudělala. Laja se slabě usmála. Vypadal, že to potřebuje. Ani jste ho neznala. Nemusela jsem, odpověděla prostě. Graham jí chvíli pozoroval. Jak stojí proti větru, jak se jí třesou rty zimou, ale oči zůstávají pevné. Dovolte mi vás odvést domů, nabídl tiše. Je příliš velký mráz. A už jste dnes dala víc než dost. Zavrtěla hlavou. Zdvořile, ale pevně. Děkuju, zvládnu to. Otočila se a pokračovala v chůzi. Sníh jí křupal pod botami, které byly spíš mokré než pevné. Graham jí sledoval, dokud jí nepolkla tma smíšená s vířícím sněhem. Její nepatrný úsměv mu zůstal v mysli. Ten úsměv, který prořízl studenou noc jako světlo skrz sklo. Když Laja dorazila ke svému domu, nohy jí bolely a ruce už necítila. Schodiště bylo temné, žárovky už dávno prasklé. Vystoupala pomalu nahoru krok za krokem, přidržovala se studeného kovového zábradlí prsty, které jí sotva poslouchaly. V předsíni jejich patra zůstaly mokré stopy jejich bot. Na okamžik se zastavila před dveřmi, zhluboka se nadechla a nasadila úsměv, který měla připravený pro svého syna. Jakmile odemkla a vstoupila dovnitř, z hlouby místnosti vyběhla malá postava. Mami, Noe se jí vrhl do náruče a objal ji drobnými rukama kolem pasu. Tvářičky měl červené zimou, která pronikala skrz tenká okna, ale oči mu zářily. Přišel Ježíšek? Našel nás letos? Vyhrkl. Laja polkla a sevřela ho pevněji. No, asi má trochu zpoždění, odpověděla jemně. Noé k ní zvedl tvář. Na okamžik se zamračil, ale úsměv se rychle vrátil. To nevadí. Máme přece Vánoce a máme sebe.
Slzy jí na vteřinu pálily v očích, ale přikývla. Ano, máme sebe. Byt byl malý. Jedna hlavní místnost a v rohu malý kuchyňský kout. Na stěně visel jediný obrázek, který Noé nakreslil ve škole. V rohu stál drobný plastový stromeček ozdobený levnými světýlky a 3 ručně vyrobenými ozdobami. Uvnitř bylo teplo aspoň prozatím. Staré topení slabě hučelo a ve vzduchu byla cítit vůně instantních nudlí, které měly předtím k večeři. Laja pomohla Noéovi svléknout kabát a zavěsila ten svůj, teď úplně promočený. Noé utíkal k oknu a přitiskl nos na ledové sklo. Myslíš, že teď zrovna létá nad městem? Přidřepla vedle něj. Možná ano. Pousmála se unaveně. Venku pořád hustě sněžilo. Pouliční lampy pod nimi házely zlaté světlo do ticha města. Někde tam venku měl Graham s otcem jistě teplo. Ale Laja nelitovala. Později večer, když Noé usnul, seděla na okraji jejich ošoupané matrace a držela v rukou staré hasičské autíčko. Bylo poškrábané, odřené, chybělo jedno kolečko. Plast byl vybledlý a siréna už dávno nefungovala. Noé ho měl od 2 let a nosil ho všude. Slíbila si, že letos koupí nové, že najde způsob, ale život si zvolil jinak. Přejela palcem po prasklině na boku hračky a vybavila si výlohu. Lesklé nové autíčko s funkčními světýlky. Představila si Noého radost. Pak však pomyslela na muže na zastávce, jeho třesoucí ruce, zoufalý pohled. Modlila se, že to dokázal až do útulku, že někde dostal deku, teplý čaj, že přežil tuhle noc. Oči se jí zalily slzami, ale rychle je zamrkala pryč. Nemohla Noéovi dát dárek, který si přál, ale možná dala něco důležitějšího někomu, kdo měl ještě méně. Lehla si vedle syna a přitáhla deku kolem nich obou. Noé se ve spánku zavrtěl a přitulil. Laja zavřela oči a držela ho blízko. Letos nebyly žádné stuhy, žádná překvapení, žádné dárky pod stromkem, ale v tichu té malé místnosti, se sněhem za oknem, si uvědomila něco jiného. Některé zázraky nepřicházejí zabalené. Někdy jsou to jen paže dítěte kolem krku, společná deka, slovo šeptané ve tmě a vědomí, že člověk dal všechno, co mohl. Ráno pronikalo do oken jen slabě. Slunce se schovalo za šedé mraky, které se držely nad městem jako těžká přikrývka. Sníh přes noc ustal, ale New York zůstal tichý a stuhlý pod jeho vahou. Laja se snažila přimět Noého, aby snědl posledních pár lžic ovesné kaše. Myšlenky jí však neustále utíkaly k prázdné peněžence v kapse kabátu, k bolestem v nohou, k otázce, jak přežijí následující dny. Když někdo zaklepal na dveře, nejprve to ani neslyšela. Zaklepání se ozvalo znovu. 3 pevné, jasné údery. Přešla místnost, otřela si ruce o ošoupaný svetr a otevřela. Ve dveřích stáli 2 muži. Dobré ráno, promluvil ten mladší oděný do tmavomodrého kabátu. Hlas měl měkký, ale jistý. Doufám, že nerušíme. Laja překvapeně zamrkala. Její pohled sklouzl z Grahama na staršího muže vedle něj. Pane Whitmore? Walter dnes vypadal mnohem lépe. Měl na sobě teplý kabát, kolem krku ručně pletenou šálu a oči mu zazářily, jakmile ji uviděl. Říkal jsem synovi, že vás musím znovu vidět, usmál se laskavě. A poděkovat pořádně. Laja pootevřela dveře víc. Prosím, pojďte dál. Uvnitř se objevil Noé. Vykoukl zpoza rohu a jeho oči se rozzářily. To jste vy, zvolal a rozběhl se k Walterovi. Vy jste ten pán od okna. Vy jste mi vyprávěl o sněžné lišce a horách z Kaká. Walter se zasmál a poklekl, aby byl s chlapcem v úrovni očí. Přesně tak. A ty jsi tam stál jako malý sněhuláček, že ano? Dali jste mi nejlepší kakao na světě. Smál se Noé. A říkal jste, že mám srdce hrdiny. Pořád si to myslím. Mrkl na něj Walter. Laja stála oněmělá. Vy se znáte? Walter přikývl. Viděl jsem ho včera večer čekat před jídelnou. Vypadal zmrzlý. Tak jsem mu pověděl příběh a trochu ho zahřál. Graham mezitím přešel blíž. Ruce měl v kapsách, ale jeho pohled byl soustředěný a vnímavý. Otočil se po místnosti. Viděl holé stěny, jednoduchý nábytek, malý stromek v rohu. Pak se znovu zadíval na Laju. Jsem součástí jedné nadace. Začal opatrně. Založil jsem ji s tátou, když odešel do důchodu. Jmenuje se Winter Haven. Pomáháme ženám a dětem. Hlavně samoživitelkám, rodinám, které procházejí těžkým obdobím. Pomáháme jim najít stabilitu,
Bydlení, podporu, práci. Laia poslouchala, ale její výraz zůstával opatrný. Graham pokračoval. Máme volné místo. Koordinátorka jednoho z nových komunitních projektů. Je to placené, flexibilní a hlavně to potřebuje někoho, kdo opravdu rozumí. Laia zamrkala, vyvedená z míry. Vy mi nabízíte práci? Ano, odpověděl Graham klidně. Protože to, co jste udělala včera, většina lidí by neudělala. Nedala jste jen peníze. Vy jste viděla člověka, který potřeboval pomoc. Walter jemně dodal. Lidé, kteří sami bojovali, často nejlépe vědí, jak podat ruku dál. Laia sklopila zrak k Noému, který právě držel Walterovu ruku, jako by byli dávní přátelé. Hrdlo se jí stáhlo. Proč zrovna já? Zašeptala. Graham se jí díval přímo do očí. Protože jste stála na okraji. A pořád stojíte. A přesto jdete dál. To, co máte v sobě, může pomoci ostatním najít cestu zpátky. V místnosti se rozhostilo ticho. Ne těžké. Nadějné. Laia pomalu přikývla. Dobře, řekla tiše. Pojďme o tom mluvit. Za oknem začal sníh na parapetu pomalu tát. A uvnitř se pomalu otevíraly dveře nejen ty, které právě vpustili návštěvu, ale i další, větší a důležitější. Následující dny byly jiné než všechny, které Laia zažila za poslední roky. Sníh dál padal, účty dál ležely neotevřené na polici a budoucnost byla pořád nejistá. Ale uvnitř ní se něco změnilo. Probouzela se dřív. Znovu si začala česat vlasy a občas se přistihla, že se směje. Nejen kvůli Noému, ale protože někde hluboko začínala věřit, že možná se věci opravdu mění. Winter Haven nebyla jen práce. Byla to záchranná stanice, místo plné žen, které dávaly život dohromady z kousků. Dětí, které znovu objevovaly radost. Jako koordinátorka pomáhala Laia organizovat potravinové sbírky, sběr oblečení, pomoc s ubytováním, ale nejdůležitější bylo něco jiného. Naslouchala. Opravdu naslouchala. A tím, jak poslouchala příběhy ostatních, si uvědomovala, že se začíná hojit i ona sama. Po práci je Graham často nabízel, že je s Noem odveze domů. Zpočátku odmítala. Ostýchala se. Ale časem začala přikyvovat. Některé jízdy promluvily jen krátkými větami, jiné tichým, příjemným mlčením. Ale bylo to vždy snadné, vždy klidné. Graham měl k Noemu zvláštní laskavost. Nepřeháněl ji. Jen byl. Poslouchal, když se ho malý chlapec vyptával na dinosaury, hasičská auta nebo jestli má měsíc nějaké jméno. Odpovídal mu tak, jako by to bylo to nejdůležitější na světě. Nechal ho sedět na kolenou v parku, pomáhal mu stavět sněhové pevnosti a na zledovatelích chodnících mu nenápadně podával ruku. Jednoho večera po dlouhé směně zaklepal Graham na Lainy dveře, v rukou držel malou bílou krabičku. Pro vás, řekl jen. Uvnitř byly teplé skořicové wafle, posypané cukrem. Ještě voněly. Vy jste je dělal? Vydechla překvapeně. Pokrčil rameny. Zkoušel jsem to. Jsou možná trochu nakřivo. Kousla do jedné a usmála se. Jsou dokonalé. O pár dní později čekalo doma další překvapení. Když se Noé vrátil ze školy, ležel na pohovce balíček zabalený v hnědém papíře. Objednala jsi něco? Zeptala se Laia. Noé zavrtěl hlavou a už trhal papír. Uvnitř leželo dřevěné hasičské auto. Ručně malované, jasně červené, krásně vyhlazené. Mělo leštěná dřevěná kolečka, malý stříbrný žebřík a na boku vyryto Noého statečný vůz. Laia oněměla. Ve dveřích stál Graham a nesměle si přejel rukou po zátylku. Našel jsem místního řezbáře, vysvětlil tiše. Říkal jsem si, že by se dalo udělat něco, co vydrží. Noé držel hračku nad hlavou, oči rozzářené. Mami, ono tam je moje jméno. Laia ucítila slzy dřív, než je stihla zastavit. Proč? Proč byste to dělal? Podívala se na Grahama. Podíval se jí přímo do očí. Protože si oba zasloužíte něco, co vydrží. Tu noc seděla Laia s Walterem u malého kuchyňského stolu a popíjeli heřmánkový čaj. Za oknem tiše bubnoval sníh. Walter se na ní dlouze podíval. Víš, začal tiše. Desítky let jsem učil filozofii, etiku, co je opravdu důležité. Ale nikdy jsem se nenaučil víc než tu noc, kdy si mi dala posledních $10. Laia sklopila zrak. Nebyla to velká částka. Bylo to všechno, namítl něžně. A dnes si dala mému synovi něco, co já dát neuměl.
Zvedla oči. A co to bylo? Walter se usmál. Důvod vrátit se domů. Když se Graham chystal odejít, Walterova slova mu zněla v uších. Starý muž se k němu naklonil. Můžeš postavit všechny věže světa, Grahame, řekl tiše. Ale dokud nenajdeš místo, kde může spočinout tvoje srdce, budeš pořád bloudit. Graham mlčel. Jen se podíval přes místnost. Laia právě přikrývala Noého na gauči. Když vzhlédla, usmála se. Tiše. Opravdově. Unaveně způsobem, který měl v sobě víc síly než většina slov. A Graham v té chvíli ucítil, že v něm něco doopravdy usedlo. Nebyla to města, nebyly to zasedačky, nebyly to mrakodrapy. Byl to tenhle malý byt, teplo z kořice, tiché záchvěvy smíchu, žena se zlatavými vlasy a chlapec s velkýma očima, kteří ho nechali vstoupit a aniž by se o to snažili, udělali z toho místa domov. Leden dorazil s mrazem, který zalézal pod kabáty i do kostí, ale v malém bytě, kde Laia s Noem žili, se mezitím usadilo jiné teplo. Ne to z chatrného topení v rohu, ale to tiché, pomalé a mnohem vzácnější. Jednoho večera po dlouhém dni rozvozu potravin pro Winterhaven seděli Laia a Graham na schodech před domem. Každý měl na sobě kabát až ke krku, mezi nimi sdílený termos s horkým čajem. Město kolem nich šumělo tlumenými zvuky projíždějící auta, vzdálený smích od delikatesního obchodu za rohem, sem tam krok ve sněhu. Noé už spal nahoře. Jeho nový dřevěný hasičský vůz ležel vedle polštáře jako poklad. Laia se dívala na stoupající páru ze svého kelímku a prolomila ticho jako první. Moc nemluvíš o své mamince, řekla jemně. Graham chvíli mlčel, pak přikývl. Zemřela, když mi bylo 10. Laia se pootočila, ruce sevřené kolem kelímku. To je brzy, zašeptala. Pamatuju si její vůni víc než její tvář, pokračoval Graham. Vanilka a levandule. A když vařila, tiše si pobrukovala. Nikdy to nebyla celá melodie, jen útržky. Mírně se pousmál, ale úsměv byl prázdný, s okrajem staré bolesti. Když odešla, táta se uzavřel. Nebyl naštvaný, jen zmizel do sebe. Ze čtení večerních pohádek se stalo zabouchnutí dveří jeho pracovny. A ty? Zeptala se Laia tiše. Já jsem se zahrabal do školy. Do práce. Měl jsem pocit, že když zůstanu pořád dost zaneprázdněný, ticho nebude tak hlasité. Laia kývla. To chápu. Ticho dokáže křičet víc než hluk. Graham se k ní otočil. A ty? Zaváhala. Pak v tichosti otevřela vlastní kapitolu. Noého táta, poznala jsem ho, když mi bylo 22, byl okouzlující, hodný, nebo, myslela jsem si to, měli jsme plány, velké sny, pohled jí potemněl. Když jsem mu řekla, že čekám dítě, odpověděl, že na to není připravený. O 2 týdny později zmizel. Změnil číslo. Všude mě zablokoval. Graham stuhl, ale nepromluvil. Naslouchal. Neměla jsem nic, pokračovala Laia. Ani peníze, ani rodinu, která by pomohla. Musela jsem si vybrat. Udržet dítě a zvládnout to sama. Zadívala se do čaje. Ale nebyla to volba. Když jsem poprvé slyšela jeho srdíčko, věděla jsem. Graham se na ní zadíval, opravdu zadíval. V jejím obličeji byla síla, která nepůsobila tvrdě, spíš jako hluboká, tichá jistota člověka, který přežil bouři a nezhořkl. Nikdy jsem nechtěla lítost, dodala Laia, ale přála jsem si, aby mě tehdy někdo viděl. Ne jako dívku, co něco pokazila, ale jako ženu, která se snaží něco napravit. Grahamův hlas byl nízký, pevný. Vidím tě. Teď. A myslím to vážně. Nepřežila jsi jen tak. Přeměnila jsi bolest v sílu. Dokázala jsi vybudovat život pro svého syna z ničeho. To je obdivuhodné. Její oči zvlhly, ale rychle je zamrkala. Je zvláštní. Pousmála se, že jsem teď myslela totéž o tobě. Zasmáli se. Potichu. Upřímně. A ten večer se mezi nimi něco posunulo. Ne hlasitě, ne dramaticky, ale jistě. Krátké rozhovory se začaly protahovat na hodiny. 5minutové zastávky se měnily v dlouhé večery s horkým čajem. A ticho přestalo být prázdné. Bylo klidné, bezpečné. Ještě to nebyla láska, ale bylo to něco, co se rodilo silněji. Důvěra, porozumění a 2 lidé, kteří konečně našli někoho, kdo slyší nejen jejich slova, ale i to, co je schované mezi nimi. Prosinec se přehoupl do konce
a město se opět zahalilo do husté bílé. Ale tentokrát působil sníh jemněji, skoro jako by i samotný New York na chvíli změkl. Laia a Noé šli bok po boku směrem k domu. Oběma červenali tváře zimou a v rukou nesli prázdné krabice a stuhy z komunitní sbírky hraček, kterou ten den organizovali. Viděla jsi Matějův výraz, brebentil Noé nadšeně. Když otevřel tu dinosauří sadu, to bylo lepší než 1000 Vánoc. Laia se zasmála. To ty jsi mu ji pomohl vybrat. Měl si na tom podíl. Jejich dům se rýsoval ve světle lamp, okna jemně zářila do sněhu. Když došli ke dveřím, Laia se zastavila. Něco bylo jinak. Na stole hned za vstupem, tam, kde si obvykle pokládala klíče, ležela krabice, byla pečlivě zabalená do křídově bílého papíru a převázaná hluboce červenou saténovou stuhou. Noé zalapal po dechu. Mami, máme dárek. Laia se zamračila. To tam ráno nebylo. Než ji stihla zastavit, Noé už stuhu rozvazoval. Uvnitř nebyla hračka, nebyl tam žádný předmět, jen složená kartička. Noé ji otevřel a pomalu přečetl. Pro ženu, která změnila život 2 mužům. Dovolíš mi napsat s tebou zbytek našeho zázraku? Laia strnula. Srdce jí vynechalo úder. A pak, zpoza skutečného stromku živého, plného, ozdobeného světýlky vystoupil Graham. Měl na sobě tmavý svetr, v rukou držel drobnou krabičku. Jeho úsměv byl klidný, jistý. Oči měl upřené jen na ni. Nevěděl jsem, jak to říct. Začal tiše. Ale před rokem jsem potkal ženu, která dala posledních $10 cizinci. A všechno, co jsem si myslel o síle a lásce, se změnilo. Přistoupil blíž. Nejen, že jsi pomohla mému otci, pomohla si i mně. Připomněla jsi mi, na čem záleží. Na tom být přítomný. Milovat naplno. Ukazovat se pro ty, na kterých záleží. Otevřel krabičku. Byl v ní jednoduchý zlatý prsten s malým světlým kamínkem. Dovolíš mi být součástí toho, co jsi vytvořila ty a Noé? Můžu přicházet domů k vám každý den? Po zbytek života? Laia zalapala po dechu. Oči se jí zaplnily slzami. Jsi si jistý? Vydechla. Já do toho nepřišla s ničím. Jen s dítětem v náručí a životem, který jsem nevěděla, jak spravit. Graham vzal její ruku a jemně ji stiskl. Ale tobě nikdy nic nechybělo, řekl něžně. Měla jsi lásku, naději, důvod jít dál a dala jsi je nám oběma. Za nimi se ozvalo tiché poposednutí. Noé stál jako přikovaný, v rukou držel velkou červenou stuhu. Walter se postavil vedle něj a položil mu ruku na rameno. A teď přichází ta nejlepší část, pošeptal mu. Laia se znovu podívala na Grahama. Na muže, který se do jejich života vešel ne silou, ale laskavostí. Který přinesl malé dárky, večerní jízdy, dřevěný hasičský vůz a skořicové wafle. Přikývla. Slzy jí tekly po tvářích. Ano, řekla. Ano, chci. Graham jí navlékl prsten. Přesně pasoval. Noé se k nim rozběhl a objal oba najednou. Takže, zamumlal do Grahamova kabátu. Můžu ti říkat tati? Graham k němu poklekl. Jenom pokud budeš chtít. Noé se rozzářil. Chci. Objali se všichni 3 muž, žena a chlapec obklopeni světýlky stromku a jemným šustěním sněhu za okny. Před rokem dala Laia posledních $10. Dnes měla všechno. Ne kvůli dárkům, ale kvůli lásce, která se k nim vrátila jako zázrak. O rok později už nebyl jejich dům jen místem, kde přečkávali zimu. Byl to jejich skutečný domov. A první Vánoce v něm voněly po skořici, čerstvém chvojí a něčem, co Laia dlouho nepoznala klidu. Bydleli v malé útulné chaloupce na okraji města. Nebyla nijak luxusní, ale měla bílé okenice, dřevěná prkna a břečťan, který se vinul po zábradlí verandy. Uvnitř panovalo teplé světlo, které padalo na jednoduchou výzdobu a vrhalo měkké odlesky na sváteční stůl. V obývacím pokoji se ozýval smích. Graham stál u stromku s prověšenou šňůrou světýlek, zatímco Noé na špičkách natahoval ruce, aby dosáhl na střed stromku. Nebyl plastový. Byl skutečný první opravdový stromek, jaký kdy Noé měl. Už skoro tam, funěl chlapec. Graham natáhl ruku, posunul světýlka výš a se smíchem dodal. A teď? Co myslíš? Noé ustoupil. Oči měl do kořán. Je perfektní. Z kuchyně vyšla Laia. Vlasy spletené do volného copu.
na rukávech mouku a na tváři drobný úsměv člověka, který ví, že patří přesně tam, kde stojí. Dívala se na ty dva, otce a syna, jak společně zdobí stromek pokrytí třpitkami zamotaní do světýlek, naprosto spokojení. Na stole za nimi stály 3 hrnky horké čokolády, tác čerstvě upečených skořicových waflí a 3 talíře, čekající na příběhy místo příborů. Nebyl tam žádný přepich, nebyly tam drahé balíčky. U stromku ležely jen ručně dělané kartičky, malá pletená šála, kterou Noé vyrobil ve škole, a drobná dřevěná ozdoba, kterou Graham vyřezal. Miniaturní hasičské auto se slovem statečný. Laia přešla k Grahamovi a jemně se mu ovinula kolem paže. On k ní sklonil hlavu, čelem se dotkl jejího spánku, aniž by musel cokoliv říkat. Později večer, když dopili čokoládu a světla na stromku už jen jemně poblikávala, nakoukla Laia do Noého pokoje. Spal stočený pod teplou dekou, v náručí měl jako každou noc svůj dřevěný hasičský vůz. Ten, který byl vyrobený proto, aby vydržel. Graham se postavil vedle ní ve dveřích, chvíli jen stáli a dívali se na dítě, které jim oběma změnilo život. Víš, zašeptala Laia. Kdysi jsem si myslela, že nemám nic, že jsem o všechno přišla. Otočila se k němu. Oči jí zářily měkkým světlem minulých let, bolesti i vítězství. Možná musí člověk o všechno přijít, aby našel to, na čem záleží. Graham ji přitáhl k sobě. Našel si, odpověděl. A dala jsi to nám. Dům byl tichý. Jen tlumené hučení topení a jemný zvuk padajícího sněhu za oknem vyplňoval prostor. V obývacím pokoji lehce svítil stromek. Nebylo třeba dalších ozdob. Nebylo třeba dárků. Nebylo třeba velkých slov. Bylo toho dost. A stačilo to. Ruku v ruce se společně vrátili do světla pokoje. A ten okamžik, jako filmový záběr, pomalu odplouval od okna, od teplých světel, od 3 lidí, kteří se našli v nejméně očekávanou chvíli. Žena, která kdysi neměla nic. Muž, který měl všechno kromě smyslu. A chlapec, který si přál jen jediné, aby měl kdo přijít domů. A za okny jejich domova jemně vířil sníh. A jako poslední filmová věta se vznášela myšlenka: největší dárky jsou ty, které se nedají zabalit. Děkuji vám, že jste se dívali až do konce. Pokud se vám dnešní příběh líbil, budu moc rád za váš like. Napište mi do komentářů, odkud se díváte, vždy mě to potěší. A jestli nechcete přijít o další příběhy, klikněte na odběr. Děkuju a těším se u dalšího videa.